Vážení přátelé, spoluobčané, na podzim tohoto roku budete rozhodovat o tom, kdo vás bude zastupovat v Poslanecké sněmovně. Již nyní jste doslova zaplaveni předvolebními sliby. Chci však upozornit na to, že drtivá většina parlamentních politiků mění svoje názory jako ponožky. Jejich cílem je udržet si výnosné koryto za každou cenu. Například pan Babiš ještě před 2 lety vítal příliv imigrantů jako levnou pracovní sílu a velebil Evropskou unii. Dneska je proti ní. Socialisté, stejně jako ODS, lidovci, TOP 09, tyto strany ve svých vládách drancovaly a korumpovaly naši zemi a udělali si z ní doslova dojnou krávu. A komunisté? Ti zase kšeftují se svými hlasy a často podporují zákony namířené proti slušným lidem. Nebo snad chcete volit politického podnikatele, kterému jde pouze o osobní obchod? Nabízím vám proto řešení. Volte národní stranu, stranu s originálními názory, nevolte prázdné a falešné kopie. Volte dělnickou stranu a rozhodněte o naší budoucnosti. Děkuji za pozornost.